Dámy a pánové, tohle je level 666, zjednodušená verze. Má videa mohou vznikat jen díky mým členům. Největší dík pak patří mým fialovým ručičkám. Marku Darkovi, Lele Sengerku, Vikinkovi, Bazar 4, Skapsa Danovi, Hydrogen Bone Studio, Wolf a Sparks. Děkuji, jste nejlepší. Pokud jste se v mém videu o levelu 666 ztráceli, nebo bylo na vás jednoduše jenom dlouhý, tak tohle je nejspíš ta správná varianta pro vás. V tomhle videu totiž nepůjdu přehnaně do hloubky a spíš tak nějak základně zhrnu, o čem je vlastně level 666. A pokud vás to zaujme a budete chtít slyšet víc, i jako noví návštěvníci, tak není nic jednoduššího hned potom skočit na to původní, dlouhé a podrobné video o levelu 666. Tak pojďme na to. Level 666 by se dal jednoduše zhrnout jako vaše osobní peklo. Nemůžete jen tak jednoduše říct, jak level 666 vypadá, protože pro každého vypadá jinak. Jednoduše pokud máte do levelu 666 vstoupit, tak peklo tak nějak vstoupí do vaší mysli, zjistí, čeho se bojíte nejvíc, a na základě tady téhleté věci vytvoří vaši osobní verzi, manifestaci, levelu 666. Tím pádem pro každého je tenhle ten level jiný, a to jako diametrálně. Pro někoho je to silnice, pro někoho je to klišovitá verze nebe, pro někoho je to velká jeskyně, pro někoho je to supermarket, pro někoho je to tma. Jedno mají ale všechny tyhle ty verze společné. Vždycky, když do tohohle levelu vstoupíte, tak ať už vypadá jakkoliv, pokaždé je tam nápis Vítejte v pekle. Ve vašem jazyce. Buď je tam napsaný, nebo je tam vytkaný v pavučině. Pokud neumíte číst, tak vám ho někdo přečte. A pokud neumíte číst ani nerozumíte řeči, tak tam bude nějaký obrázek, který vám naznačí, že jste v pekle. Pokud si říkáte, že se ničeho nebojíte, a co byste teda v pekle viděli, tak zaprvé vy si možná myslíte, že se ničeho nebojíte, ale nechte to na peklu, aby určilo, jestli se něčeho nebojíte. A pokud se někde uvnitř něčeho bojíte, jenom si to nepřipouštíte, tak peklo to najde, nemusíte mít strach. No ale pokud byste se z nějakého důvodu opravdu ničeho nebáli, tak do levelu 666 vstoupit nemůžete, protože není, co by vám peklo mohlo vytvořit. Takže předpokládám, že všechny ty způsoby, jak se dostat do levelu 666, pro vás prostě nebudou fungovat. Kdybyste ale byli takový blázni, že byste se přece jenom chtěli do tohohle levelu dostat, že byste z nějakého důvodu chtěli zažít svoje vlastní soukromé peklo, tak existuje spousta celkem random způsobů, které jsou tak random, že se ani nedají předvídat, nebo o nich vlastně nemůžeme mluvit jako o jistých možnostech. Ale přesto existují dva způsoby, dva jistý způsoby, jak byste se do levelu 666 mohli dostat. První je na levelu 80 a je to vlastně celkem jednoduchý způsob. Pojedete po silnici Road 66 a najednou zahnete do pouště a pojedete konstantní rychlostí, která je 1,5x vyšší, než je rychlostní limit. Protože peklo má rádo rebely, haha, hihihi. A taky cesta do pekel je vydlážděna rychlejšími úmysly, nevím. Každopádně po určitý době dojedete k chatě, na jejíž střeše bude nápis Vítejte v pekle. No a když do té chaty vstoupíte, tak se propadnete podlahou a nečekaně objevíte se v levelu 666. No a druhá jistá varianta, jak se dostat do levelu 666, je na levelu 105 najít oltář nebo jiné nábožensky významné místo. A tam odříkat verše ze zjevení Janova 3.16 až 3.18. V angličtině ve verzi Bible krále Jakuba. Nevím, proč to takhle specifický, prostě to takhle je. No každopádně tyhle ty verše máte takhle opakovat pětkrát a potom se ozve hlas, který je po vás ještě jednou zopakuje a stáhne vás do pekla. Konec. No a když jsme u konce, tak by vás možná zajímalo naopak některé nešťastlivce, jak se z levelu 666 dostat. Fakticky existuje jenom jeden jistý způsob a to je vykonání rituálu krále hory. Tenhle rituál zahrnuje tleskání, zavírání očí a poslouchání písní a spoustu dalších věcí. Nechtějte po mně, abych ho nějak podrobně rozebíral, uděláme si na to třeba někdy video. Každopádně pokud tenhle ten rituál projdete a přežijete, to je docela důležitý, tak se ocitnete v levelu 60 a to je všechno. Pak jsem v tom videu zmiňoval ještě tři příklady toho, jak může pro vás level 666 vypadat. Byl tam muž, který se bál pavouků a který se dotkl v levelu 8, mám pocit, pavouka a toho nečekaně
teleportovalo do levelu 666, který vypadal jako level 8, to znamená systém jeskyní plný pavouků a tmy, který se bál taky. Nakonec se mu odtamtud nějak podařilo dostat a no, přežil a pak vyprávil svůj velice statečný příběh. Pak tam byl týpek, který těsně předtím, než se propadl do levelu 666, respektive do Backrooms, tak mu umřel někdo blízký. A pro toho vypadalo jeho osobní peklo tak, že byl v autě, jako řidič, a na zadním sedadle seděl ten mrtvej týpek, ten mrtvej člen rodiny. Protože jsme si říkali, že pro každého člověka vypadá tenhle ten level jinak. A to se možná nezmiňoval tady v tomto videu, ale nikdy do té stejné manifestace nemůžou právě z tohohle důvodu vstoupit dva lidé, i kdyby si byli nejpodobnější, tak ten, kdo seděl na tom zadním sedadle, nejspíš nebyl ten mrtvej člověk, ale nějaká entita. Když jsme u entit, tak na streamu se mě lidi ptali, jestli v levelu 666 jsou nějaký entity. Na to neexistuje žádná jednoznačná odpověď, právě kvůli tomu, že pro každýho ten level vypadá jinak. V tom autě to očividně byla entita, v jiných verzích se nejspíš objevily nějaký entity, ale jestli se jedná o entity, který vygeneruje až ta určitá verze vašeho levelu 666, nebo jestli existují nějaký univerzální entity levelu 666, který si v rámci té vaší verze berou různé podoby, nevím. Neptejte se mě, nevím. Pojďme dál. No pro tohle týpka to teda nedopadlo moc dobře, protože on teda řídil to auto, který jelo a po určitý chvíli se pod ním ani ne propadla, ale prostě zmizela zem a on se zabil pádem. A pak tady byl třetí týpek, což byla celkem zvláštní historka. To byl silně pobožný člověk, který se bál smrti a hlavně teda toho, co bude po ní. A ten se objevil v klišovitý verzi nebe. Pro něj jeho osobní peklo bylo takový to nebe, který bývá hodně ve filmech, to znamená ta velká nebeská brána, na který teda ale bylo napsáno vítejte v pekle, což mi přijde teda docela ironický. Všude takový ty mráčky, po kterých se chodí. Spousta lidí, který byli teda nejspíš součástí halucinace. A jedna entita, která na něj furt koukala a furt tak jako kolem něj chodila, až ho jednou zabila bleskem. A okomentovala to slovy, zhřešil a musel se mu zbavit utrpení. Takže tak. No, to bude všechno, já doufám, že se vám tato zjednodušená verze líbila, že pokud jste se ztráceli v té předchozí, takže téhle už jste se orientovali trochu víc. A třeba, když máte tenhle ten základ, tak se budete moct vrátit k tomu původnímu videu a vyposlechnout si i nějaké další podrobnosti. Každopádně tohle je ode mě všechno, mějte se krásně, uvidíme se příště, v pátek nejspíš nebude video, ale v neděli ano. Pokud chcete i další videa z Backrooms, napište dolů do komentářů, chci vidět do zákulisí. A já se loučím. Dobrou noc a nehřešte.